The Wall, tohle je mapa, která podle autora donutí i dospělé muže brečet. Tak jsem zvědavý na jeho claim, tohle se vypadá poměrně jednoduše, tohle se vypadá jako klasický hole-in-one-áč. Mhm. Jo. To je přesně on, no. To je přesně on. To je přesně to hole-in-one tam. Já to máš nestřelím. Abych tě... Čekáš na něco? No jo, já tě tam jako nedoťuknu, já radši půjdu bokem, než abych tě doťuk. Tak pojď. Ne, nejdu, víš? No já mám času dost, já mám minutu a půl. Já mám taky minutu a půl. Dobrý. Tak tady budeme čekat a budeme se zase koukat, nebo? Klidně. Počkej, já můžu jít vlastně trochu vedle, abych tě jakoby neťuk. Tak co bude? Nechtěl záhodem vál? No chtěl, ale to bych musel dát maličko víc. Děkuji Tomáši. Čekal jsem, jestli tě to náhodou nevyhodí ještě. Ne, to jsem dát moc velkou. To by mi pomohlo tady to. Dobře, tak první kolo je vyrovnaný. 2-2. Hele, tak tady to je úplně přesně jako ťukec na hole in one. Vidíš ho tam, jo? Jo? Já ho tam nevidím. No, já ho tam vidím. Tak ho ale chápu, že budeš pan čekáček, takže... No, jakoby, myslíš... Ten zvednutý prkno, vole, je ťukec na hole in one, jo? Já jsem dal malou, ale když bych dal větší, jo. Tak ne. Tak bych se tam trefil, ale bohužel. To zvednutý prkno, plně byl taky možnost hole in one. Když by si ho jako nabombil prostě absolutním způsobem, tak by to šlo. Že by tě to podhodilo do hajzlu někam. Já spíš čekám, kde je ta část, která by mě měla donutit jako brečet. No já, když se podíváš tady na tu stěnu, tak ono to přijde. Jo, už ji vidím. Asi proto se to jmenuje The Wall. Hezky. Jo, tak to zase taková výhra není. Ale dobře. No to je jasný, kámo, já jsem to přesně čekal, že se mi tohle stane, opravdu. Tomášův syndrom? No, jako ještě to není úplně Tomášův syndrom, pojď. Tohle je Tomášův syndrom. On no. To je trochu Tomášův syndrom. Víš se, že to on se absolutně vyrovnaná hra, Tomáši. Sportovní chování, dobrá hra, prostě po každý si můžeme podat ruku a říct, hezky jsi to střelil, prostě. Neudělal bych to lépe, protože to je pravda. Mně se nelíbí, že se mi zase z nějakého důvodu odnastavil můj míček, prostě. Ty vole. Ty krása. Ty vole. Tak. To je velmi dobrá práce, Tomáši. To si děláš prdel. Tohle už tolik ne. Kamo, no tak to se nestalo. Mhm. Tak pokud se netrefíš úplně přesně do té jamky, bych chtěl říct, tak to nevíde. Já už jsem, kámo, myslel, že dostaneš Tomášův paradox. Syndrom, kámo, ne, to ne, prosím, ne, jen to ne. Teď ne, to je moc, Dobrý. Ty dobrý. Vole, kámo, tak teď krása. Tě to tak zachránilo. Já jsem přesně, proto jsem mířil na střed, protože jsem si říkal, že to určitě střelím moc a dám to. Dobrá jamka, Tomáši, dobrá jamka. No, tak ono se to teď se to počkej, ukáže. Tady máme tři možnosti, tři díry. No, jasný. No nejlepší je očividně ta nahoře, ale to se do ní musíš trefit. No není, nejlepší je ta dole, ale ta nejvíc riskantní. To se nemyslím, no, že tak to si myslím, že je. Takže si to nemyslíš, ale jdeš do ní. Tak zkusit jsem to chtěl, ono je to ve výsledku jedno, ale stejně jsem se tam nedostal. Kráso. Skoro, já jsem se tam nedostal tak skoro, že... Ty vole, když ono... To není jednoduchý se trefit ani doprostřed, kdybys chtěl. Dobrý, krásná. To je zas málo, vole. Krásná jamka. Pojď. Na tři jsem v té dírce úplně přesně. I beg your pardon. To se právě jako Tomášův paradox. To víš, že jo, teď já si dám 6, kámo, není syndrom. Problém. Na 6, Tomáši, začal jsem být nějaký nervózní a nakonec si zvolil tu díru vpravo. Jsem rád, že od člověka, který říká o mě, že jsem pan čekáček, rozhodně nevidím žádné čekání. Já jsem zkusil i jiný díry, ale když jsem zjistil, že absolutně nechápu odhad toho, kolik bych měl dát, tak jsem radši šel stejně doprovo. Já bych v první řadě rád vůbec tu díru teď viděl. Jaj, ty vole, já jsem idiot. Tak nic. Jo, to je, hele, já si myslím, že jsme v té části, kdy začneme brečet za chvíli. Počkej, kde je ta... Jo, tady. Yes. Jo, tady. Skvělý. Fakt výborný. Já mám neomezeně šťouchu, totiž vlastně jsem chtěl... Ty vole, do prdele práce! No, já už to chápu, tak já jsem byl...
Ty krás, tak já jsem byl tak zmatenej. Dobrý, dobrý. A teď jenom ťukec sem, že jo? 8, vole. Yes, yes! Ty krás. Já jsem se nemohl dostat do té díry tam a hlavně jsem šel na začátku doprostřed místo doprava. Já jsem šel taky na začátku doprostřed místo doprava, já jsem to pašel a říkám, aha, tak to tam trefím rovnou a bude to hole in one a pak jenom, aha, tak to není hole in one, to je bait. Asi spíš ne, no. To je podíl. Nastal jsem neomezený freakem, protože u tady těch map to je podle mě prostě jako dobrý. Hmm. Protože jako, když máš malej čas, tak když strávíš moc času na freakemu, tak tě to stejně jako vytrestá a nepřijde mi to jako nějaký jako super. Není to taková zvědomý výhoda. Tak. Hmm. Počkej, tak... Kudy? Jo, aha, tak to já musím stát přímo před tím. Dobrý. Tak bacha. Já bych teď mohl jít, jo, jako... Ty vole! Sem, jo. Tak to nejde tudy. Zkusil jsem to trošičku jakoby... Ty vole, tak kámo, proč to vynáší to... Kámo, ty kráso! Zbyteční šťouky. Ty kráso! Kámo. Já jsem se tam z toho místa, kde jsme oba, tak jsem se trefil až na díru. Na 4 jsem tam. Na 4 jsem tam. Ty kráso. Já jsem teď dal dva šťouchy do stejného místa, protože to tak strašně vynáší. Mě to taky, vůbec nevěděl, mě to vyneslo a já jsem spadnul na tu dřevěnou věc a tam mě odrazila sem dolů k té jamce a jenom. Tak dík, skipnul jsem tady nějakou pasáž. Líbí se mi, jak to ale progresivně prostě jako... Horší a horší, je no. Těžší a těžší, jo. No a čemu, co je tady ta jamka, jak tě to schodí tak zpátky? Tohle je odporná jáma, to vidím už teď. No, se nemůžu dočkat, ty vole. Tohle vidím už teď, že je hnusná jáma. Počkej, jak kudy jsi tam máš? Takhle. Jo. Aha. Jo. Ty to tady celý musíš obět a pak skočit sem. Do prdele! A nespadnout. No, tak tohle je hnusný. Co se stalo, Tomáši? Nic. Jsem naprosto v pohodě. Jo, ty se to snažíš čítnout na vedlejší jamku. Co? Ne? Jo, takhle. Hele, pan Čekáček, vole, pan Čekáček zase. Jo, no tak tohle je podlý. Počkej, nesleduj, co dělám já, kámo, pan Čekáček. To je šťouchu. OK. Mně se líbí, že prostě pan Čekáček seš jenom, nebo jsem já, když jakoby ukážu cestu, tak ty nejseš pan Čekáček, nikdy. Ale když tu cestu jakoby ukážeš ty, tak já jsem pan Čekáček. Ale dobrý, že si tady dáváš zbyteční šťouchy, i když jsi viděl cestu, takže Dávám, ježišmarja, to já. Hele, já ti tady ty šťouchy klidně prostě jako daruju. Nevadí mi to. A teď ještě úplně do toho nejhoršího místa se dostal, no tak to je krásný. Hele, Tomáši, mě tady to nevadí. Já jsem rád dostanu tam, jakoby ta jamka, ve který jsem byl, tak když bych jel poctivě a zasekl se tam, tak bych byl absolutně v háji. Tady je to stojí pár šťouchů navíc, nevadí mi to. Tomášův syndrom. Tomášův syndrom! Tomášův syndrom. Ale já to dám na 9, ale jsem v pohodě, protože tady mám pořád lehkou rezervu. No dobrý, zhruba stahuje 7 šťouků. Ano, ano. Stahuje to náskok, jsme v půlce, vole. 7 poprvý, v půlce poprvý neznamená se dal jamku dříve než já. Počkej. 7 v půlce nic neznamená, vole. Bych chtěl teď, která je ta správná? Jolo. Jo, tak je to přímo ta, kterou jsem si myslel, že to je. Počkej, kde je ta jamka? Jo, to je tady. Takže teoreticky, když yes, já teď udělám yes, tohle. Yes. Ty vole, ono mě to vyhodilo. Ty vole, ono mě to vyhodilo ven! No tak nice. To ne. Hole in one. Hole in one. Kámo, já jsem tam mohl být na 2. Aha. A mě to vyhodilo. Já jsem takhle přeskočil a vyhodilo mě to tady z toho. A pak mě to ještě vyhodilo tady dole. Yeah. Z toho greenu úplně. To je nepříjemný, Tomáši, to je nepříjemný. Protože víš, co to znamená? Že to, co jsi stáhl, tak jsi vlastně teď jakoby nabral. Tam je zarážka, vole, já se o ní zastavím, to snad no, ne. Na kolik stral? Na kolik? 6. No a to je jenom opět víc než já. To je jenom... 4 jsem mohl ušetřit, vole. Tohle je jenom opět víc než já, Tomáši. Nic si z toho nedělej. Aha. Jo, aha. Mhm. Tak jo, super. Jo. Jasně. Tak jsem to zkusil jakoby skipnout trošku a nevyšlo to. Dobře, tak to ne asi tudy. Jo, jasně. Ono tě to maličko vyto. Vychyluje, no. Teď ani na podruhý jsem to netrefil. Takže já musím jít poťuk sem. Ty vole, tohle bylo zas moc.
do prčic, mě to vždycky dá to ráno úplně kam to zrovna si zachce. Tak tady se podle mě jakoby dost rozhodne. Ne, my jsme se odrazili od sebe. Fakt? Podle mě. Ne, myslím, že ne. No, teď to šlo úplně jinam, než mělo. Ale ono to je podle mě tím, jak to je jako nakombený tohle. Jo. Tak to až myslím, že tady se rozhodne o následujícím skóre. Jo, a já jsem ještě vzadu, to je výborný, no. Ne, to je úplně jedno, to je úplně jedno. Tady na tom se trefovat. Máme by the way 18 strouků, mám pocit. Ok, ok. Pojď, pojď. Jo, tam si jedeš dolů do vody, jako. Nebo co se ti stalo? Ne, já se nemůžu akorát trefit do té díry. Do prda, 12 už mám. Ty kráso, my se kámo baba s troukem. Já jsem tak blízko, já se trefu přímo mezi to. Stůj. Stůj! Jo, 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 jo! Jo, kámo, my jsme tady lidé úplně stejně. Oba dva na 14. Oba dva na 14. Ty kráso. Ah. Tohle to by mě jako poškrábalo, protože... No. To by mě poškrábalo. Aha, zajímavý. Okay, takže tady máme buď jako možnost ultimátního zkrácení, anebo nebo ne. Tak jo. Stoj. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Ne, tak to mě nenechá. Mhm. Dobrý. Dobrý. Ale tě to nenechá, Tomáš, ta voda. Prdele. Ale mohlo by. Dobrý. Ne, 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 ne. Ty vole, to se nedá přeskočit. Ne, to nemůžeš bouncovat. Ale já jsem tady na kraji a myslel jsem, že teď už jakoby tím odrazem o stěnu to dám. A nešlo to. Ty vole, jo, ještě víc zbytečnej šťouchů si tady. Ne, to je úplně zbytečný šťouch, Tomáši. Ale dobře, dám si, protože jsem se nechtěl dát tady jedno jako pošťouchnutí. Ne, tam je voda, proč je tady všude Ne? Kolik máš šťouchu, Tomáši? 8. Já taky. Jsem tady třikrát vjel do té vody, úplně zbytečně. Stoj. Stoj, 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 stoj. Jedenáct! Dobrý, zase kámo, oba dva, jedenáct zase. To se tak vyrovnaná mapa. Skoro teda, skoro. No jasně, no, až na skoro. Týdy se to nepovedlo. Líbí se, že to máme dát třeba na 5 a my 11. To to ani nejde dát na 5, podle mě. Okej. Okay. Okej. Okay. Ah. Nepřijel jsi to taky, doufám. Ne, ne. Počkej, a teď se máme dostat kam? Ty kráso, kam to až jedem? Jo, tady jsem to mohl zkrátit a... Ty vole, já jsem se úplně těsně netrefil. Já taky. Halo? Excuse me? Co mě odrazilo? Jo, tady jsme se mohli podle mě dostat... Co mě odrazilo po druhé? Kámo, tak tohle z to... Já jsem teď dal dva šťouchy a jsem furt spát... Kámo, já sám nemůžu... WTF, já sám nemůžu dostat! Ty krás, tak tohle je fakt dlouhý. Ale kamo, já jsem na sedmičce a nemůžu se dostat tady odsud. Tomáši, tak ty nevíš, co ti tady čeká. Kamo, kolikrát ještě trefím tu stěnu pojebanou? Pojď. Já mám minutu. Jo! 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 Finálně. Finálně. Dobrý. Jsem tam na 9. Je to ještě poměrně dlouhý. Máš... Ty... Vteřin. No to je taková hrana. To je taková hrana. Nestaž se to urychlit, protože jinak to. Tady musíš... Jakoby je to rovně, no to je přesně to urychle. Dobrý, dobrý. Tak, krása. Mám dělat o ten terč, ne? Přesně tak. A seš tam, a seš tam. Ty vole, Tomášův syndrom. Jo, tak tady to je malá jakoby jamka. No to dobrý, je, 14, no. To je hratelný. Tohle Tomáši, není žádná hamba prostě. 12. jáma. Ty vole. 12. jáma. Není všem dům konec, jako tady podle může přijít cokoliv. No ono se to jakoby furt zhoršuje, takže ono tady přijde cokoliv. Kámo, co to je?
Jo, ty, když se trefíš dobře, tak si to mega zkrátíš. Když se trefíš na hovno, tak jsi úplně v prdeli. Dobrý vědět. Jo. No. Jasně. Dobrý. Jasně. Ty vole, já jsem vyletěl, já jsem mohl být na tři, kámo. Já jsi to věděl, to bylo hezký pokus. Hezká rána. Ne. Ne! Oh! Ne. Oh! Bolestivý. Bolestivý. Dostal jsem se tam na 6. Ale tohle je nepříjemné. Tohle je taková ta trestací jáma. Tohle je trestací jáma. Právě. 6 taky. Ty vole, já jsem tam mohl být na 3 a mohl jsem stahovat nás. Krásno, dobrý. Dobrý. Do prčic. Hezká hra. Dal jsme to v oba dva jeden pod pár. To je férový. To je férový. Další jáma je na 6. Mě děsí ta, která je psaná na těch 11. Já, jo, tady je ta jamka, jsem ji ani neviděl. Počkej. Jo, vidím to, rozumím. Kámo! Co stalo? Kámo, já jsem trefil tu díru tam. No, to je špatně, ale. Ne, to není vůbec špatně, kámo. No, to vůbec není špatně. Tak když myslíš? Já jsem tam mohl být teď na 2, kdyby mě nezaseklo to, jo, tak, počkat, to prkno. Jo, a počkat, ty tam musíš trefit do ty díry. Mě zaseklo to prkno, já jsem mohl mít 2. Kámo, Tomášův syndrom ještě. Dobrý, tak 4, vole. Jo, tak to nebyly tam, 2 ani 3. Já jsem myslel, že ty se máš odrazit od tady toho skokánku a ty musíš trefit tu díru. No a ty a zkoušel si dát plnej tady na tom no, skokánku. No, to jsem právě zkoušel. Já jsem myslel, že jakoby ty se odrazíš a tak tohle stane dobrý. A kam dopadneš tady z toho skokánku? No já jsem právě myslel, že dozadu, že jakoby dáš plnej na ten skokánek. No. Chápeš, jak to myslím? No. A kam tě to odstřelilo? No, ono ti to neodstřelí, protože máš malý, jakoby ten skokánek je moc velký. Chápeš? No a to když stojíš přímo před ním. Jo, tak to nedáš. Plnou. To já jsem si právě myslel, tak že tak je. Tomáš, já jsem naprosto v pohodě, jestli si myslíš, že mě tady nějakým způsobem vyvedeš z míry. No tak počkej, ono, jakoby víš, jak se to zhoršuje, ještě se tohle, když se stane ještě dvakrát, tak jsme vyrovnaný v podstatě. Úplně v pohodě, jako co když se stane ještě dvakrát, to, že jsem to dal no, na 9? No že já to dám třeba na 3, na 4 a ty na 9. Ale čup. Tomáši, nedělej si starost. Jo, chápu, takže ty když to nabouncuješ, tak jsi dobrý. Kamo, kde je ta díra? Vidíš jí? Vidím. A netrefil jsem se tam. A jsem v hajzlu. Tak nic. Tak si já si to tady celý projdu v klidu. Tak já si to projdu s tebou, to v pohodě. Stůj. Láva ne! Láva ne! Kam se mám dostat sem? Ne do lávy. Ty vole, to si děláš prdel! Kámo, co tohle je za odraz? Já jsem mohl spadnout normálně dolů a jít. A mě to odrazilo někam úplně do hajzlu. Dobrý. Dobrý. Super. Klidu, nechoď do lávy, nechoď do lávy. Ty vole, a zase zbytečný šťouch. Já si tady dám radši zbytečný šťoušíček navíc. Sedm. A sedm, tak co, dám to na 8? Jo! Jo! Kámo, ale vidíš to, kdybych se na začátku trefil. Čistá. A dal to na hole in one nebo na 2 a ty na 8. Kámo, to se děje to, co jsem říkal, kámo, to by se stalo. Ale... Tady se, kámo, nebuď si ještě tak jistý, já, Tomáši, jsou tři jamky ještě. Já jakoby takhle, já si nejsem vůbec jistý, protože já to říkám furt, že rozhodne ta poslední jamka. Ta je ta, co rozhodne. Tak pokud ten rozdíl budeme mít už moc velký, tak to bude jedno, že jo? Jo, random nebo nerandom? Jseš gambler nebo nejseš gambler? Já jsem se tady zasek, takže já už mám třetí šťouch tady zbytečně. Tak to bylo moc. Je tohle reálný? Čete, je tohle reálné? Je tohle reálné. Tak jo, na 5, Tomáši. Do prdelčum. Na 5? Nemusel, byl jsem gambler, ale ne takový. Ne, prostě... Já jsem šel doleva a odrazil mě to dolů, tak jsem zkusil jít nahoru, ale nešlo to. No. Jako... A co, budeš teď gambler nebo nebudeš? No tak co mi zbývá, když mám 7, vole. Para pa pa pa.
Gamble nevyšel. To bouchnu, vole. Bouchnu to tady. Dobrý, ty kráso, hezky. To jsem měl udělat hned na začátku. Já jsem to šel taky bokem. Já jsem od těch krabic to střelil do té vedlejší. No. A proč se to vyšlo? Teď je to po 16, no teď už by to musel, teď už by to fakt chtělo hodně dobře udělat. Bys musel dát prostě dobrou hole in one. No, hole in one to nebude. Ale nějak jako přijatelně by to mohlo jít udělat. Tak co, vyjde to? To je moc. To je moc. To je málo. To je moc. Naopak Tomáš, to bylo moc. Já jsem dal málo zase. No, chat, jsme tam, chat. Jsme tam. Tomášův syndrom! Omlouvám se, že tady křičím takhle. Jo, dobrý, tak nejsem tam sám. Je to v pohodě. Jsme v tom oba dva, Tomáš, oba dva jsme chytli Tomášův syndrom. Tohle je dobrá mapa, musím říct. Jako dlouho jsem... A já musím dát hole in one teď. Dlouho jsem nehrál tak dobrou mapu jako tuhle. Jo, myslím si, že... Jo, odzumuj si, Tomáši. No. Odzumuj si. Počkej, kde je díra? Tady. Jasně. Jelo. Okej. Počkej, tady se dá projít nějak dozadu? Jo, tady jdeš... Už to vidím. A tam se máš dostat jak, jako? Jo, to je tudy! Aha, dobrý, no tak jo. Tak já jsem si našel přesně tu trasu. Ale Strávil si tím 30 vteřin, abych řekl pravdu. Podle mě tady bude nejtěžší věc ten čas. Do prdele, já jsem se netrefil do té díry, kámo, já jsem si teď mohl ušetřit třeba 5 šťouchů, vole. No teď už musím jít dolů, no. A Tomášův syn... Kledu, kámo. Do jaký díry jsi se netrefil? To si děláš prdel. Do tý správný, do který jsem se potřeboval trefit. Teď mám 4 a jsem dole, vole. Takže musím až tudy. Ne! Kolik jsem dal? Kam tohle se nestihnem na čas. Dělej. No jasně, teď jsem netrefil ten vabank, takže jdu úplně jinudy. Zase zbytečně. Každý... Já jsem našel přesně tu... Kdybych trefil na začátku tu díru, vole, tak jsem šel přesně tou dedikovanou cestou, která je až k tomu. Tak my jsme v prdeli, Tomáši. Jak seš blízko? Já jsem nahoře, vole, to nestihnu. 20 vteřin. Já jsem zaseklej na té vodě tady. Ne, dělej. Kámo, tohle se nemůžu stihnout. Dělej. Já jsem zaseklej na té vodě, protože, vole, se nemůžu o ní bouncnout. Dělej. Ne. Kámo, já jsem byl jeden šťouch od jamky. Jeden. A já jsem se zasek tady v té prostě kolípce. Krásná mapa. Musím říct, že tohle byla fakt dobrá mapa. Dlouho jsem nehrál takhle dobrou. Jsem nedal o 6 víc, kámo. Já se určitě podívám. Jo, to je pravda. Bohužel, Tomáši, no. Bohužel. Díky moc, že jste koukali. Podíváme se určitě na další mapy od tohle autora, protože to bylo velmi dobrý. Koukněte se k Tomášovi, kde jsme taky točili video. A vidíme se příště. Čau.